Ahoj, vítejte u mého dalšího komentovaného video, nebo chcete-li let's play ze hry Anno Total War Rome 2 série Egypt. Ano, slyšíte mě, staré se vás tady vítám a zdravím. Ahoj, Kelly, no, v minulém díle jsme dobili, byla ukončena operace Bouře a tady trošku si pohráváme, tady dám zapnu strategickou mapu, pohrávám si tady s Evropou. A přesouvám všechny své jednotky, nebo svoji celou armádu z Baktrie, z provincie Baktrie, pak máme tady Merv a Samarkand, tady vidíte, ne, armády, přesuny mých armád, bude jedna armáda, druhá armáda, třetí, čtvrtá, pátá a bude obrovský útok na Makedonii a Atény. Ano, slyšíte dobře. Poté, tady mám další armádu, ty útočí sem. Tenhle útok bude, nejlepší by bylo, kdyby mi Atény, znovu říkám jenom samotné, Atény vyhlásily válku. Nikdo jiný, nikdo mi měl, tady něco dobýváme. Tam dáme konec tohu a konec tahu a hlavně já si potřebuji podívat lépe na svoji ekonomiku. Makedonie je to vyrovnaný, nebo Makedonie má to být dokonce ještě na vyšší úrovni než my. Nevím, jestli mají víc peněz, lepší armádu, nevím, co se stalo, že je srovnání versus Egypt a Makedonie, že s tom prohráváme. Headuové, jestli se nepletu, na mě zaútočí právě teď, že jim dobývám jedno jejich jedno sídlo. Myslím, raz, dva, tři, teď, ne, jo. Ne. On na mě. A dalšího špeha. Teď by na mě. Ne. Pojď. Nic se mi nestalo. Znovu další. Ty. Šlechetná smrt. Ejhle. A útočí na mě. Máme tady velitele. O, máme tady jednotky. Ty krás. Hodnost 4. Bojovníci s kopím a určitě. Zkusíme bitvu, jestli je porazíme nebo ne, toť být votá, ale uvidíme to. O, oh, to je hezky. Naše, máme tady šerníře z Trohaxy, máme tady hodně jízdu, nepřítel nemá nic, máme tady dokoně, tak to bude suprové, přes nám zabil mého generála, prostě tady fixluje, já si rovnou nařík fixluje. A jaké máme počasí, OK, tady bude záležet. Na hodně věcech, OK. Nemáme tady brod, máme tady nějakou silnici. Dle mého názoru bude nejlepší také. No, máme tady kopiníky, bohužel to nejsou ty kopiníci. Phalanx, mohl bych ještě trošku roztáhnout, vidíte, takhle lehce, jo. Galiští šermíři hodím sem. Tyhle jednotky hodím sem. Taky hodím sem. Sloníky nechám tady vzadu. Máme tady hodně kavalérie, nepřítel nemá žádnou. Spustíme bitvu. Dychtivý. Počkat, tak jen ty jednotky bych mohl chodit sem. Já jenom zkusím. Aha, tak to nemá cenu. Nepřítel. Počkej, jo, nepřítel teď právě přichází s armádou obrovskou. OK. To je moc hezké od něho. To je moc hezké. Já bych ty jestli mohl roztříštit. Spustíme to rychleji. Ze všech stran. Spearmeny pryč. Neochvějný a krásně dostali. Na prdel. Neochvějná jízda. Velbloudi jsou strašná jízda. Když se dobře udělají a okamžitě se stáhnou. Sebejistý, tady další steč, já si tak hraju, sebejistý.
Máme další frčku. Boj je vyrovnaný. Neochvějný. Nepodařilo se mi zabít generála, škoda. Tak už tady kašleme na hraní, já to rychle spustím, čas. Kdybychom dali ještě poslední útok. A zbytečně přichá... Krása. Už je necháme na pokoji. Taky mají frčku. OK, tak nepřítel tady přichází. Možná je na čase změnit taktiku. Vrhnout sem jednotky sem. Poté spustička. Galiští šermíři a tyhle žoldnéři. Ty budou jako krásná záloha. Tady máme generála. Zrychlíme čas. Hodíme sem jízdu. To bude hlavně proti jeho střeleckým jednotkám, keltské mládeži, dychtivý, nepřítel tady má taky. 43, to už to moc jednotek nelehká jízda. Těžká, lehká. Nepřítel má docela dost jízdy, jak na to koukám. A těžká. Lehká, těžká. To by mohl vyřídit slon. Sloníci by to mohli vyřídit. Tady hodíme sem. Sem. Tyhle jednotky půjdete sem. Sloni půjdou sem. A jednička půjde sem. OK. Vypadá to podle toho, že bychom to měli prohrát za přísáhlý. Jeho jednotky jsou hodně dobré. Má strašně dost těžké pěchoty. Uvidíme, jak si naši kopíníci proti jeho pěchotě poradí. Aspoň to bude docela dost dobrá zkušenost, aspoň budu vědět, jak jsou na tom tyhle lepší jednotky nepřátelské. Ty jsou kelčtí válečníci. OK, tak takhle, taky to roztáhnu. Já jedny pošlu sem takhle, já sem, super, tady nepotřebuju nic. Lehká jízda. Pošlu tam hlavně... OK, nepřítel takhle krásně takhle tu udělal tuhle krásnou bitvu. Nepřítel myslel, že tady je slab... Lehká jízda. Já tady využiju své velbloudíky. Okamžitě ho taky pošlu zpět. Vy náhodou, já to zpomalíme to, ano. Tady máme občanskou jízdu. Kelští válečníci, jo, mám tady sloníky. Sloníci se stahujou. Nepříteli blikají první jednotky, super. Co tady? To je na hovno, to jsem se bál, nechápu, nepochopil jsem teď, proč se mi tak stává tohle. To je ošklivé, tady posílám své velbloudy. Generál bude šlapat po všech mých jednotkách, to jsem prostě nepotřeboval. Tady to je v pohodě, lehká jízda, jízda teď zaútočí sem. Nepřítel tady útočí, tady super, tady je jízda, co? Lehká jízda. Harcovníci. Neochvějný. Mohl bych zautočit tady, na jízdu lehkou. Pořád mimo, ne? Ne, super, tak bych mohl udělat tady tohle. Super, zautočíme tady, jo, super, tady se to všechno povede, super, nepřítel, bojovníci skopí, teprve teď pěchota zaútočila. Slony použijem sem. Lehká jízda otřesena. Boj je vyrovnaný, to potřebuji slyšet, to se mi líbí, super, tady. Těžká jízda, členové kmene. OK, všude, všichni bojujeme. Těžká jízda se právě stahuje, tak já se taky stáhnu. Nebudu tady vymýšlet kraviny, co tohle křídlo. Tady jsou hlavně sloni, tak tady to krásně drží. Kelčtí harcovníci.
Velbloudy pošlu pryč. Jo, a oni odvedli do svobodných odvedenců, jasně. Tak jízda se tady velbloudi se musí tady dát pryč. Kelčtí harcovníci, super, zastavil jsem je na dostatečné množství jednotek, bojovníci s kopím. Kelčí prakovníci. Velbloudi, zaútočí. Super bezerker. Těžká jízda sem. Pěkně dozad. Co tady, jo, tady máme už, naše jednotky jsou uvolněny. Tady jízda je taky v pořádku. Ty vole, to je, to jsou těžká pěchota. Pěchota, to je těžká pěchota s těma skupinem, těžká jízda jsou lehká, jízda se drží. Všechno to drží, jednotky se drží. Ty vole, velbloudi dostávají kurva na frak. Hodně na frak dostávají. Hodně na frak dostávají. Nepřítel má dostatečný množství mužů. Proto tady to dokáže těžká jízda. Musím odvolat, já odvolám ty. Občanskou jízdu sem. Tady se to všechno krásně drží. Jak se má držet? Sluny odvoláváme, odvoláváme sluníky, pojďte pryč, pojďte sem. Tady to musím osvobodit. OK. Zase to tady. Drží se to. Ty vole, tady dostává. Jednotka totálně prohrává. Tak tahle bitva se vůbec ne... vůbec se nedaří. A naopak tady to vypadá, že prohráváme, krásně prohráváme. Ty jo. Co se tady stalo? Ty krásu, masakr, prohráváme. Teď tady to tuhle křídlo musím. Tak to je první bitva, kterou prohraju. Tak to je první bitva, kterou kdy prohraju. Co tady je, válečníci váhají, suproví, zaútočit na ně. Co tady? Ne, oni se neotočí, neotočí se! Ty krásu, ne, co tady? Jo, sloně tady, aspoň vyřídí tady tyhle jednotky. Bojovníci váhají. Rozprášil jsem právě jejich jednotky střelecké. Sebejistý 54 mužů, ty jsou, oni jsou ještě sebejistý, krucinál. Himmel Hergot. Co je tady? Otřesení. Sluníci by mohli zaútočit sem. Vyvolený, co tady? Zlomení, těžká váha, těžká jízda váha, super. Generály mimo kontrolu. Zaútočit dozad, dozad, přesně tak, sloni dozad, suprově. Keltská mládež dostává na frak. Co tady, co tahle jízda? Svobodní odvedenci pořád. Naše jednotky váhají. To je napřed. Bojím tě s kopím.
Neochvějný, pryč, pryč, pryč. Sluníci pryč. Otřesení, super, co tady? Bovníci skupím taky, tady ještě neprchaj, neochvějný. Co tady, ty krása, co tady, tady je to v pořádku, tohle křídlo okamžitě dávám pryč. To zase se vracejí, zase se vrací ješkovy oči jednotky, které utekly, zase. Klasika najednou, zlomená morálka a najednou super. Najednou všechno jde. Najednou OK, my neutečeme, jsme si to rozmysleli, tak budeme útočit zase znovu. Super, a mrtvý generál, a tohle bitva jde do kytek. A utekly mi jednotky, protože se bojí nepřítele. Chtiví odvedenci, vidíte, vracej se, jako OK, jako nic se nestalo, bojujeme prostě dál. Otřesení, co tady? Neochvějný. Ať to přežije generál, přežij to kamaráde, přežij to. Neochvějný, harcovnice keltský, sebejistý. Válečníci dostávají na frak tady. Už to konečně těžká jízda, váha lehká si zase, neochvějný, je, hurá, jedem tam zase naspět, to je všechno v pořádku. Všichni se máme rádi. Vůbec nemusíte mít žádný strach. Válkerčí válečníci otřeseni. Generál stále pořád mimo. Co tady? Neochvějný. Jako nepřítel má skvělou armádu, o tom žádná, jako když se dlouho drží otřesení. A zase útočíme, ne, generál, ne, ne. To bych měl moc velkou kliku. Otřesení, koukejte se, nemůžeme probít, otřesení jsou. Pryč. Ty vole. Střílej teď po mý jízdě, super, super, neochvějný. Tady jsou pořád neochvějný, ze všech stran do nich řežute a drží se. Ty vole, drží se. Kdyby ne, v pohodě, prostě se drží, OK, tady má obrovský nepřítel armádu. Tady koukejte se. Tyhle jednotky se za celou dobu nebyly schopné otočit, za celou dobu. A co tady předvádějí? Neochvějná keltská mládež, to je vtipný. Generál, podej pryč. Generál nesmí padnout, vypadni. Urezená jízda. Tak já tě schovám takhle. Schovám takhle. Pane generále. Byl masakr tohle. No to mi říkáš novinku. Tahle bitva je jasně prohraná, koukejte se, kolik tady má armády. To je první bitva, kterou jsem kdy prohrál. No jo, arogance se nevyplácí.
Ty krása, tady co, tady potřebuji uvolnit pěchotu. To je, koukejte, členové kmene, jak dlouho vydrží, prostě drží celou dobu. To je neskutečný, teprve teď se zlomí nějakým útokem, který už měli dávno se zlomit. Neochvějný, vyvolní šermíři, OK, a teď. Prostě nepřítel má extrémně moc tý dobré pěchoty, to, ale tohle se mi fakt, to se mi zdá, že cheatuje trošku. Jako extrémně dlouho jim trvá, než se jejich jednotky zlomí. Zlomějí mě téměř hned se zlomí, nebo hned ne, ale... Tyvo, tak jo, jasně, tady taky dlouho trvá. Váhají. Keltská mládež. Takhle. Co kdybychom náhodou vyhráli, tak to bude Pyrrhovo vítězství. Keltští harcovníci, oni na nás útočí, keltští harcovníci, no ty krásno, jsme dopracovali. Mládež, žildnéři, vyvolení. Neochvějné jednotky. Co tady? Sebejistý. Pryč sloníku, aby se náhodou nepád. Váhají. Svobodný odvedenci, teď potřebuji tady útok. Sem, kupí sem. Zlomený tady. Ty krásu, teď se konečně lámou, jak mají se lámat. Tyhle jednotky sem. OK, tak je trošku pozabijíme a mohl bych zautočit tady sem. To si skupím. To je masakr, vidíte? To je masakr. Prostě to dejte, tyhle, broňte se o 106. Vyvolní šermíři, kež by chtěli padnout už. Neochvějný, ty jo. Our men flee the field of battle. This is a shameful. Hele. Už to nevydrželi ty velbloudi, ty, já jsem měl strašně blbou armádu. Trt, tu máš! Neochvějný, váhají, urozená jízda. Znovu útok. Ty krás, neochvějné bojovy, teď jsou neochvějný, ty krás. Zrychlíme to, pojď. A znovu útok. Váhají. Tak já jsem to vyhrál! Jo, zapřísáhlíme ještě zbyli.
Vyvolení šermíři, tak je. Pohoníme potom po bojišti. Jsou zlomení. Neochvějný. Ať se nádu znovu. Neochvějný. Tak to bylo strašný masakr tohle. Váhají. Pokračujeme v tom, v bitvě. Ty krásu, tak to bylo strašná bitva. Masakr. Drahné vítězství, to je 2000 mužů, 15 000, 1500 19 minut trvala bitva, ty krása. Tak příští kolo to už dobiju, tohle město. Ty krása, ale docela dost. Ale, zotročíme, málo otroku. Znovu útočí? Znovu útočí? On si ještě věří na útok? To už dělá automatika. Už mi to fakt nebaví. Je to je blbost, tahle armáda se tak musí celá předcvičit. Dokončená hodnostář. Nějaké rody, no tak to je hezké. Pokus o rozvrácený. Počkat. Jo, tady nabírám armádu. Počkat. Počkej. Pojď, mrtvej si, super. Obsadíme. Další frakce zničená, může za to zase Egypt. Tady tohle všechno zbouráme. Bourat. Dáme tady kulturu. Ne. Dá tu znečištění, příjmy z průmyslu. Obchod s vínem. Ctrl Alt a přestvičíme tyhle jednotky. Rozpustíme. Co tenhle? Národ? Aha, ty mají zase přátelství, ty. Ty mají obranný pakt. Ačka, co tady? Ačka, potřebuji tenhle národ. Neznáme. Tenhle, aha, ty bojují zase se všema. No tak příští kolo je můžeme naštívit, nebo nějaké kolo. Tak jo. Kouknu se zase na mapu. Jak se to daří s prachama? Nic moc, jak vidím. Je na čase pohnout zase s tímto fantem. OK, co tady? Tady to zatím v pořádku. Petra, to je těžce zaostalá. To je všechno těžce zaostalé. Kulturní, neblahé. Paměti, nemám prachy. Technologie nějakou. Udržování 9% dolů, to je super vést. Co tady je? Co tady? Půjdeš sem. Jedna armáda. No vlastně, oni se musí zase přescvičit, tak je přescvičíme, nemáš prachy, věď na to. Tak půjdeš sem s armádou. Jedna armáda. Jedna armáda půjde sem. Aha, příští kolo vás. Příští půjde sem. OK. Počkej, já mám další armádu. Takhle pojedeš sem. Ten bych měl mít další armádu úplně zbytečně. To je dost dobrá armáda. Tak nevím, co tady budeš dělat ty. Tak jsem, já si kouknu na mapu.
Jedna armáda, druhá armáda, třetí, čtvrtá. Tady ještě jedna armáda, tady mám jednu, druhou, třetí, čtvrtou. Počkej, počkej, byla ta další armáda, armáda, tady. Tačka, tady to by stačilo, jo, to bude stačit ještě, i když, aha, já radši tam hodím ještě jednu armádu. Co tady? Tady musím začít cvičit lepší, nabírat nebo stavit lepší loďstvo. Jo, to je krása, tohle můžeš rozpustit, to je úplně na prd armád. Tady, tam konc toho. Dovednosti. Strážce Nilu. Autorita. Váženost na tah. Příští kolo 8 000, to moc není, potřeboval bych tak 20 000 každý kolo. Makedonie makedonuje. Bojové, nevěrové. Atény ještě nezautočili, Sikarus bych se mohl kouknout, volkové, politická povýšení, hlášky, nová vlastnost, sprostý. Jeden den je, chvilku je na tom, už v přístavu už je sprostý, no ty si ale blbec. Počkat, tak také budu mít tuhle armádu připravenou tady. Tady mám tak ty krosu. Zbroj třetí úrovně. Druhé úrovně. Ty krásu. OK, když chcete mít tady armádu, tak budete mít tady armádku. Tady budete mít normální postavení. Tady počkat. To je moje, ale kde jsou hranice? A, tak oni jsou někde tady, budou. Počkat. To je jedna armáda, to je další armáda. Fix. Já další armádičku. Pojď sem. Já další armádu. Super. Tak já budu na BTA rozvíjet. Tak jo, máme co tady? Máme tady jídlo, růst, příjem, 300. Zemědělství, když tady máme zemědělství, tak postavíme nějakou usedlost. Dáme sem předměstí, tady znovu předměstí, tady pak postavíme na čtvrtou úroveň a postavíme, co tady postavíme. Předměstí dvakrát, tak tady postavíme podzemní akvadukt, OK. Přestavit, super, tady máme. Příští kolo se koukneme na jinou provinci, kterou bychom začali stavět. Tady máme loďstvo, tak je čas postavit lepší loďstvo, takhle. A nemáme na to prachy, tak nic, tak příští kolo, konec stavu. Jo, v tom příštím tahu musím taky postavit už tu město, který jsem teď od těch Keltů získal, protože jsem to všechno zboural. Jo, přesně tak. Bezvěrec. Ty máš ale krásnou funkci, že jsi bezvěrec. Tady, Ne, tak tady to není. OK, co tady budu potřebovat? Tady budu potřebovat posvátnou půdu, potřebuji tady potřebovat předměstí a určitě tady budu potřebovat cvičiště. Tak, kde mám tu chudinskou čtvrť? Ukaž mi to, prosím tě, počítači. Tady. Tady je první, zbourat. Tady je první, druhá Talos. Tady. Přístav, třetí je Amasta. To je nehezké. Zbourat, OK. No, já jsem slíbil, že se kouknu na tu další provincii, jak vidíte, tak jsem to nějak nesplnil, tak kouknu na ten Egypt.
Tři kola budu tady stavět, tady to je taky v pořádku, za tisícovku ten vodu taky postavíme. Jak to vypadá zase s prachama? Já už to trošku zlepšuje. Konec tahu. Armáda se zase přesouvá, jak má, to se mi líbí. Špeha, musím přesunout taky, začít používat špehy. Kartáko, Makedonie. Mám tady armádu rozestavěnou, to je suprové, tak už bych mohl udělat útok ze všech stran, i když nahoře je. Mám Makedonie taková trošku blbě rozrostlá, tak i když uvidím, použiju špehy. Musím špehy používat, hodně nedá se nic dělat. Vášení ze stavby, koukejte se. 9000 příští kolo, to je suprové. Jo, tady jsem to zboral přece. Co tady postavíme? Jo, těžební jámu. Tady co? Tady to necháme. Tady tu, to bych si mohl pořád klikat sem tam. Tady to je v pořádku. Jo, tady postavíme cvičiště. Tady postavíme. Tady máme žádný chrám, tak dáme chrám. OK. Jeruzalém, ten se tady to všechno čeká, nestaví, houby, houby. Tady mincíř a klenotník. Super, postavíme tady obilné. Pastviny, předobytek dává nejvíc prachu. OK. Armáda tady má normální. Takhle, tyjo, ty máš málo mužů u sebe, to se mi vůbec nelíbí. A ještě jednu jízdu ti dám. A musím tady, aha, tady musím lepší kasárny postavit. Já co tady? Tebe můžu propustit, příteli, to si na nic. Tady. OK, tady máme útočnou skvadru, tady taky, tak já pošlu sem. Nesmíme zapomnout na loďstvo. 1, 2, 3. Pojď. Další věžička. To je další armáda, která má být na pohybu, protože by byla šina škoda s ní. Víš, normální přístup. Tady máme špeha. Tam to ukáže, co tady máme za... Co ta Atény správně mají za... Za armádu, těžební hlubiné, všechno. Co tady? Tady to v pořádku. Tady taky v pořádku, dám konec tahu. Kartágu, Makedonie. Nevěrové Atény, nezaútočí na mě, to škoda. Přirozená smrt. Bránit se drbům. Lodě, spokojenost, vidíte všechno. Všechno, kde se chce. Wow, helenská kultura, metropole, to je super. Já jsem řekl, že budu... Čekaj, co tady, tady je to všechno? Ne. Tady máme ještě možnosti postavit. Na čtvrtou úroveň, co tady? To je... Egypt je už dost bohatý, vidíte, v uvozovkách, tak takhle. Akvadukty, příjem, růst, činnost, kultura, zábava, prachy, ty krásu, to stálo hodně. Obchodní přístav, a zase nemáme peníze. Nemáme, jo, tady na tuhle. Jo, pojď přesně, větší a nejlepší flotil. 7000 máme zase, příjem z 9 nám to kleslo. Tam konec tahu. Jo, tady jsem chtěl se vlastně na tohle podívat. Na další frakce, nemá, není chráněná, tak bych si mohl najmout postupně armádu. Antochia, to byl myslím bývalý hlavní město Sekulovců, jestli se nepletu. A možná na čase zničit Atény. To bude hodně rychlé, tady když udělám dobré útoky, správně to na času mohlo
Mohl bych je srazit na kolena. A to bych sem zase vyvolal problémy s Makedonií. Makedonie, Makedonie. To mi fakt se nelíbí. Já bych potřeboval, abych je všechny, téměř všechny jejich města obsadil za 2, za 3 tahy maximálně. Ale jasně, a pak se zase hned pustím do kříšku s tou, z Makedonie a potřebuji loďstvo. A tady vidím, že nepřítel má obrovskou flotilu, nebo je nevím, jestli to má vojáky, ale potřebuji flotilu. A ten jim tak asi nevyhlásí válku. Postavené lodě, motivované, hlášení, super, 8200. Nevím, proč to tak hezky pořád klesá, ale tak stane se. O, za tisícovku to už. Přesvědčíme, neboj. Ty kráso, tady bych, já bych fakt potřeboval takových milionek. Ty Řím, tady koukejte se, jak zavostali. Ach, to je strašné. OK, tak tady to. Tohle musíme přesvědčit a koukejte se, kolik to stojí. Stojí prostě 2000, nezbyde mi prachy. Příjmy zábavu studio, no tak dobře. Nic, nemám ani korunu. Už nemám ani korunu navíc. Tak jo, tak tady dám normální. Na koho zautočíme? Na ně. Očka, když byl bej, viď? Tady na... Tady zautočíme, aby jsme měli malou Ázii. OK. Tady máme jedno... Tam nás... To je... Jo, to je moje, tak pošlu sem jednotky. Tady je jednotky. Pojď sem ty, špehu. Špech, špech! Kde je špech? Jo, tady jsi špehu. A kdybych to dobil, tak tady, když dobil tady tohle, ale oni mají prostě uzavřenou tu dohodu. A tady nemají! Klententský stát, počkej, když jim z... Vrátit válku a Makedonie, jejich spojenci. Makedonie by nám musel vyhlásit samou válku. Tak koukajte se, jak je silná, podle. Tady se strašně rozlízal. Moc zlé, moc zlé. Konec to. Tak když vyhlásím Aténám válku, tak Makedonie mi taky vyhlásí. Koukejte si takhle, já tady musím zase převést armádu, budu mít tady loďstvo. Boha jeho, to bude, to, tohle bude muset vytrvalý. Na, to musím hodně dobře naplánovat. Tuhle akci pokoř. Bráníme se drbům. Politika. Sazby. Velitel, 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 velitel. Admirál, velitel. Super. Máme dalšího velitele na u sebe. 600. Vlivy, no, příští kolo, tak nic. No, tak já budu přemýšlet, jak... Jak to udělat, aby to bylo dobře. Tak Atény absolutně v klidu rozsekám teď hned na místě, to vím. Bez problému, ale ta Makedonie bude trošku... Tady bych měl mít větší armádu. Tady je loďstvo velké. To bude horší. Nepřítel vůbec nemá chráněný tady tohle. Ani nedisponuje nějakou obrovskou flotilou, ale Makedonie. To bude jiný voříšek. Za stavby už máme 9000. Super. Příští kolo bude 9. Co se mi líbí.
Petra. Tak tady se to nějak však staví. 2000. Nemáme prachy. 2000. 9000. Tak koukneme se na mapu. Peněz. Jo. Vidíte, jak to krásně zroste. Pomalu, ale roste. To je nejdůležitější. Vyšší příjmy, to se mi moc líbí, tak to má být. Příští kolo to bude lepší, tak 4000 a 4000. 8, no příští kolo bych tady to mohl postavit, tyhle dvě. Na těžbu. No, tak tady, a tady nemají žádné. No jo, když budu chtít zaútočit na se na i na všechno. Vlášení ze stavby, nová vlastnost. No tak si zprostej, no. Já si ho nic dělat. Jeruzalém. Mhm, tak tečka. Jedno. Jačka, já to nemám, kolik mi? Tak to moc není. Trhová kolonie. Obchod. Koukám se na... Jačka, to tady... Kde se to dělá? Jo, tady. Přehled, postava politika, ne. Velitel. Úplatek vlastně. 40, 41. Tak pojď na moji stranu. Já bych chtěl vidět, jo, tady to. Sporná provincie, tady jsou právě těch prachů. Sporná, sporná. Arménie je naše, ale jak to hezky klesá. Všude je to krása, všude je dostatek obyvatel, jiné provincie, Trácie. Hele. To by mi pomohlo, pomohl by mi Kartágo, kdyby mi. Nás prostě nemají rádi. Experiment kulturní averze, Tak konec tahu. Možná bych jim příští kolo mohl nabídnout 8 táců, se slovy, že... Aha, to vidíme. Makedonie nic. Bojové taky ne. Ten taky nic. Škoda, kdyby nám se chtěli zaútočit. Ten merčí taky nic. Jakabys taky ne. Volkové taky ne. Vlastní zastavby. Kulturní, veřejné. Nahradit. Stavba. Příjem z průmyslových obchodů. Hodu, zlatník. Takhle. Já zkusím Kartágu potrápit. Obchod... Muštír, obchodní dohoda, platba. Nabídnou platbu. Ještě za 8000. Aha. Podní dohoda, platba, to je, kdybych jim dal 8000. Jim nabídnu dar, s prdele jim nabídnu dar. Dary, 30. Nižší. Nepřátelství, ale jo, tak mají 8000 najednou, tak můžou z Makedonii lépe zatočit. To ode mě úplně blbej plán nebyl, oni hezky zaútočí z Makedonii. Makedonie mi nevyhlásí zatím válku, protože s nima nemám hezké vztahy. Já z Makedonii taky nemám hezké vztahy, já vlastně nemám vztahy s nikým hezké. Ale 8000, tak by nevěrové mohli začít zatápět. Admirál umřel. Tak povolíme.
egyptská střelce. Stavba dokončená. OK. Co tady? Tady nemůžu postavit louter nic. Tady taky ne. Co tady? Jo, tady můžu růst příjmy. Tak postavím tady nějaké loďstvo pořádné, už vidíte. Takhle. Píští, ne, to necháme. Příští kolo. Počkej, ne, já si tady vylodím. Ježkovi oči, hoplité z domobrany, ježkovi oči, to má armádu, že bych brečel. Kouknu se sem, jakého bude mít on armádu tady. Projdem si to všechno v klidu. Konec tahu. Makedonie. Nevěrové, nevěrové, nic. Ateny taky nic. Sikarus. To bych možná ani mohl zautočit, a to já to kašlu, volkové. Tohle to mi umřel. Kandidáti z jiné rodiny, já absolutně nemám jako ty. Jako své kandidáty nebo co? Ty vole. Pak hodně smutný. Svatba. Máme svatbu, politika 48. Úplatek. Tak už patří k nám. Ať je to nějak vyrovnaný. Máme tady 3000, to moc není. Taky není. Plodiny, růst, příjem zemědělství, já nemám tady žádný zemědělství, to je ten pluser. Zlatník. Pec na amfory. 9700, už bude příští každý kolo 3. Tady to taky tisícovku. Aha. Kouknu se, kolik vyděláváme. Super, už se to krásně žlutí. Už se to víceméně žlutí, to se mi líbí. Jo, tady chci vlastně vyhlásit válku, vidíte, než vstoupím na jejich území. Greetings in the name of Hermes. Speak. Co Kronos? Počkat. Já jsem vám chtěl vyhlásit válku s podomením. Greetings. Do not waste time on ill-chosen era. Ty kráso, tak to je smutná armáda. To je smutná, tak jdem zaútočit. To je fakt smutná armáda. Je, nepřítel se ani neřítí, nebo to je tak smutná. Slony máme, boha já. Víme. Tak dáme zahájit pro rozmístění. Co to je? To je nějaký div světa tohle? Počkat. Jo. To se asi nedá zničit, vidíte? To je ale nádhera, to vidím poprvé. Pojď. Yes. Pindík. Spustíme bitvu. Pikeman! Počkat, to je jednička, ale já jsem chtěl takhle. Aha, zrušit skupinu. Vytvořit. Počítač, vytvořit formaci, dát to počítači, ustoupit. A to bude jednička, to nevadí, dvojka jsou tady. Uděláme takhle. Máme prakovníky. Pošleme sem.
Tady máme sluníky, ty by se mohli poslat sem. Tady zajímavý, že nepřítel nemá. Tak sem. Kde je loďstvo? Občanská jízda se bude podupána. Generál je vlastně kde? Střední váleční slon. Tak já nechápu, prostě střední a tohle je těžký. Když má keďbudku na zádech, tak je střední. OK, no, nedá se nic dělat. Kurcina, vy si nedokážete vyrovnat do jedné roviny, to si říkáte jako vojáci nebo co? Pík. Má počkat. Já tady kouzlím. Hoplité z do bombrany. Jo, tak tady máme sluníky. Jak je to možný, že po mě střílej? Jo, aha. Pryč, já nechci si nechat střílet. Hoplité z domobrany. Šoldnéřská taranská jízda. Je, ty mají ale hezký ty brnění. Počkej, on má tetování. Jako já? Jako já, jako, počkám, fakt má tetování. Tenhle voják má tetování. To jsem poprvé, když jsem si všimnul. Nebo je, není zakrvácený, má normální tetování. To je hustý. To jsou detaily, děcka, to jsou mi detaily. Tak zautočíme. Rakovníci. Tak ať se zahází na prakovníky. Ty krásu, moc se nechytáme. Prakovníci, kupiníci, dáv. Rakovníci, OK. Tady to pošleme. Tak jo. Dáme to normálně, trošku to zrychlíme, ať to má nějaké grády. Sloníky bychom taky mohli pomalu pustit. Tak ještě ne, dobře. Kopiníci, ty krásu. Přítel má dokonce i hoplity. Pošlem sem armádu, dáme to normální čas. Dáv. OK. Váhají kopiníci, krásně váhají. Všichni
Všichni váhají, dostávají totálně na prdku. Rakovníci jsou neochvění, opět se zase vrátili. Ukázka toho, že roztříštěné jednotky se vždycky rádi vrátí na jedno na bojiště, aby chtěli znovu umřít. Váhají. To je hezké, že mají. Váhají. Neochvějný z domobrany. Ty kráso, aha. Ty krásu tak dostávají docela dobře na prdel od těch kopijníků. Já vím, že to jsou dobrý jednotky, ale myslím, že už zdrhli. Ty vole. No zase jízda, typická jízda ve městě. A jsou schopní prostě se zaútočit, protože jeden vojáček zaútočí, tak všichni stojí a koukají na něj, jak útočí. Konečně. Ty vole, tak tady jsem dostal krásně na prdel. No, tak co vy? Už konečně utečete, zlomený. To bylo jasné. Sloníci se projdou i v mýma řadama, to je hezké, oni mají tady tolik jednotek, které můžou zničit, ale ne, oni si vyberou mé jednotky. Typický sloni. Hoplité. Tak ještě kopijníci dostanou na prdel, protože se připetli k mým jednotkám. Váhají. Prkovníci zlomení. Končíme bitvu, rozhodné vítězství. 450 kdyby měl být skupiníku. To by bylo obrana útočné, když jsou na místě, tak vyhlášení války. Lidu obsadíme. Frakce zničená. Autorita, velitel. 41 penízků mi zbylo. Tady taky nemá žádnou armádu nepřítel. Nepřítel nikdy nemá armádu. Bela taky, jo, tady má armádu, počkej. Aha, to je jedno. Makedonie. Ta nevím, to je jestli loďstvo nebo jednotky. Atény. Šlechetná smrt, otrávené zásoby. Velitel. Jiné rody, jiné. To fakt potřebuje. Tady dáme hrobku, klenotník, hoplity, víno. To bude stačit k autoritě, korupci, to je hezké. Minus jedna. Tady máme to agenta, vidíte?
is impossible. Jo, loďstvo. Co chtějí přesvědčit? Jo. Tady mám jednu, synové. Armáda. To je taky. Ty krásu, hoplité dokonce. Klasičtí hoplity. Co tady? Ještě tak jen dvakrát útočnou. A zase nemůžu nic postavit, zase. Kouknu se, jak se to... 10 000 už příští kolo, super. Jo, zvedá se to hezky pomalu. Tak já budu v tom pokračovat. A dám konec tahu a příští kolo se s vámi rozloučím, protože na Makedonii budu muset vymyslet opravdu nějakou lepší taktiku, než teď, co mám. Budu muset zaútočit asi i s loďstvem, jak to vypadá. A budu to muset nějakou velice systematický útok, který bude muset být hodně drtivý. Tady mi někdo docela začíná pít krev, ale to nevadí. Za 3000 tady postavím i další. Tu v pořádku. Kdybychom zaútočili na ně, na German Minor. Ty krásu, tak to je hodně chudá provincie, tady to hezky stavíme. 7000. 500, to je dobrý. Tady Helenská, to je už hotové. Minus 20% ke stavbě, to se bude taky hodit. Nevím, jestli tady nebo celkově. OK. Dvanáct z 20. Obchodní dohoda. Přijímají, super. Obchodní dohoda nižší nechtěj. Tak mi to zvedlo se. O tisícovku. Lepší než drát ten dvok a teď hodím každou. Každý peníze, to je pravda. Co tady? Tady se to pomalu všechno dostavuje. Tady jsme začali, 7 kol, postaví se. Technologie, technologie. Stavebnicí bude naplno. Aha. Za 3 kola. Ty taky moc nemáš dobrou armádu, ale jinakže se tohle rozpustit a příští kolo ti navrhovat už lepší armádu. A jak jsem slíbil, tak to bude poslední kolo, tak já se s vámi rozloučím, doufám, že se vám to líbilo, jestli jo, tak mi dejte palec nahoru, dejte mi odběr. A tohle kolo bylo takové nemoc bitev, bylo to jenom pár bitev, máme tady Salamíny, pak byla velká bitva tady o provincie Celtica, oblast Bibracte. A příští kolo, jak vidíte, tak ty Makedonie se strašně rozrůstá moc. A příští kolo, že na ní budu muset zaútočit, tak tady. Tady mají to. Atény, já Atény zničím téměř jedním útokem. Tady útok, ale jak vidíte, tak tady má obrovský nepřátel loďstvo, tak tady budu muset přesunout sem loďstvo na Řím. Řím, tohle si všechno budu muset tyhle jednotky odvolat sem, nebo armádu. A buď bránit, nebo tady, tak vám chtěl být tři armády, abych zaučil. Tady, pak jedna, tady, druhá, tady, takhle útok, tady útok. Tak. No, naštěstí, že máme tolik tak velkou armádu. Prostě za 3 kola zničit téměř Atény. A za 6 kol tady Makedonie. A to bylo v obrovské bitvě a to bylo bitvy, které jen tak nevyhraju, protože Makedonie asi už budou mít dobré jednotky. I když... Tak ono...
Mají tady strašně hodně vlčstvo, jak vidíte. Lehčího plité, ale mají prostě super zbroj. Kouknu se tady, co tady má za jednotky. Nevidím. Taky nemá žádné. A tady uvidíme, no. Tady by mi to zajímalo. Tak jo, jestli se vám tenhle let's play líbilo, tak mi dejte palec nahoru, dejte mi odběr, znáte to, já to v klidu uložím. Protože není kam pospíchat a nikdy neviděl naslyšenou. A to je 24 let's play. Tak jo, nikdy zase příště u dalšího let's play. Čau lidi, papa.